Dámy a pánové, v poslední době jsem ve svých videích naprosto vynechával dvě citlivá témata, a to je téma islamizace Evropy a téma migrace. K migraci vám povím o několika novinkách, které se dle mého soudu dějí, odehrávají a které budou dosti důležité i pro další směr našeho uvažování a tvoření strategie, ať už národní nebo celoevropské. Frakce Evropané v Evropském parlamentu, propojená s francouzskou stranou zelených, chystá předložit návrh statusu klimatického uprchlíka. Je to tak, že migrantů je v současném světě asi 250 milionů, OSN mluví o 258 milionech lidech, kteří jsou v pohybu na celém světě. A z toho asi 10%, kolem 26 milionů, by měli být lidé, kteří odcházejí ze svých zemích na základě klimatických změn, které objektivně probíhají. Jo, o tom, že klimatické změny probíhají, není pochyb. Pochybnosti máme pouze stran vysvětlení, co je příčinou klimatických změn. Může to být průmyslová činnost na planetě a nemusí to být. Jo? V každém případě, když vám připomenu globální kompakt o migraci, který Česká republika v prosinci 2018 odmítla, jakožto jedna z pěti zemí, společně se Spojenými státy, Izraelem a Polskem, dalších 12 zemí se zdrželo hlasování, většinou vyspělé státy světa. Jo. Zatímco řada západoevropských zemí přijala globální kompakt o migraci. Jo. Překvapivě Španělsko, Francie, Portugalsko, Benelux. Jo. Ale dobře. O co běželo? Globální kompakt o migraci víceméně skýrá rozdíl mezi migrací legální a nelegální. A tak nějak stanovuje, konstatuje, ale zároveň stanovuje, v podstatě ospravedlňuje to, že lidé na planetě se dali na pochod. Už jim v tom nikdo nezabrání. A my se teď budeme tedy bavit o pravidlech, víceméně toho, jak tento proces pokud možno změkčit, ale zároveň jak ho právně de facto umožnit. Jo? To je vývoj, na který jsme zatím nebyli připraveni, protože Česko není zájmovou zemí migrantů. Rozhodně ne tak jako země se štědrou sociální politikou a slépe dostupným jazykem, prostě některým ze světových jazyků. Nicméně je velice žádoucí, abychom sledovali, co se odehrává v Německu, a stačí, aby člověk četl německé časopisy. A už z toho si ten obrázek uděláte. Když to vemu úplně namátkou,
tak nakolik jsem se díval do týdeníku Focus, tak Focus z minulého týdne říká, že Německu chybí protiteroristická strategie. Fíha. Ale to nám v Česku asi chybí taky, že jo? Jo, ale co to znamená, že Německo se už dostalo někam úplně jinam, než kde bylo, dejme tomu, před 10 lety. Jo? Němci aktuálně řeší to, že od roku 2015 je cirka polovina věznic naplněná vězni, kteří nejsou narozeni v Německu, takzvanými novými Evropany. Avšak noví Evropané neovládají němčinu, ovládat ji ani nechtějí a ani nebudou, protože se takzvanou integrací do Německa vůbec nepočítají. Jo? Nicméně má to takové průvodní jevy, jakože personál německých věznic je opakovaně fyzicky napadán. Němci tam pracovat nechtějí, protože je to stává se z práce ve věznici vysoce riziková záležitost. Mimochodem, v polovině 90. let jsem v německé věznici také krátce pracoval. Němci věznicím říkají Justizvollzugsanstalt a v bavorském Eichachu poblíž Dachau jsem, co byš to, klerik katolické církve tam byl jakožto důvěrník pro vězenkyně z postkomunistických zemí, které neměly potřebu se svěřovat prostě Němcům nebo Němkám. No. Tak to pamatuju, jak to bylo všechno dokonale přísné, vychytané a to, co píší německá média v současnosti, říká, že tento systém prostě bezpečných a přehledných věznic se Němcům rozsypalo. Dámy a pánové, bude velice záležet na tom, abychom věděli, jakým rizikům do budoucna čelíme v souvislosti s nejenom bezpečím, ale i v souvislosti se společenským uspořádáním. Protože islám je nesmírně sebevědomé náboženství, které se úspěšně prosazuje s nesmírnou neoblomností. A například na radnicích ve Velké Británii, ve městech, kde muslimové získali důležitý procentuální podíl na populaci, jako je například Manchester, tak se stává zvykem, že veškerá zasedání radnice městské rady, tam, kde jsou prostě městští zastupitelé, začínají modlitbou. Jo, ale není to prostě otčenáš, je to islámská modlitba, která se recituje za přítomnosti imáma, který se dostaví prostě na radnici.
Rodilí Britové už nemají sílu tomu nějakým způsobem oponovat, takže tam prostě stojí a modlí se také, protože pokud by protestovali, nebo pokud by odešli, nebo pokud by se nemodlili společně s muslimskými zastupiteli, tak by to byla urážka islámu. A v islámském prostředí urážka to je vážná věc. Možná víte o tom, že v Turecku je v současnosti souzeno 67 tisíc lidí za urážku premiéra Erdogana. Jo, poté, co proběhnul ten pokus o převrat proti Erdoganovi, tuším, že v roce 2016, tak ty jeho sankce byly natolik jako tvrdé vůči těm potenciálním rebelům, že si tím vytvořil velkou opozici, ale začal lidi zavírat, nebo promiňte, přinejmenším prostě soudit se s nimi, pouze za to, že se o něm vyjádřili nelichotivě. Jo, ale to je prostě obraz úplně jiné kultury, než na jakou jsme tady v Evropě zvyklí. S naší demokracií a tak dále. Jo? A to, co vám popisuji v souvislosti s městskými zastupitelstvy, zastupitelstvími ve Velké Británii, tak je otázkou času, kdy pronikne i na půdu Evropského parlamentu, protože z muslimů v západní Evropě se s jistotou začne stávat nejenom prostě zmarginalizované menšiny, se začne určitě stávat menšina společensky a politicky relevantní s vlastním politickým zastoupením. Tím spíš, že je toto podporováno přinejmenším z Turecka, co jsem se také nedočetl v týdeníku Focus z minulého týdne, totiž, že turecká vláda, která platí své imámy v západní Evropě, jmenovitě v Německu, jich zaměstnává prostě několik tisíc, tak i imámové ve věznicích v Německu, kterých bylo asi prostě 270, tak Němci je museli propustit, protože zjistili, že oni vlastně nepodléhají německému vedení a když na to přijde, tak s německým vedením nespolupracují, protože oni jsou zaměstnanci tureckého státu v německých věznicích, jo. Dámy a pánové, já chápu, že se svět spojuje, že globalizace, která přinesla ohromné výhody ve formě zbohatnutí celého světa, tak to je, celý svět zbohatnul za posledních 100 let, prostě ten objem ekonomiky a ekonomického zisku oproti situaci před 100 lety je enormní, tak se sebou přinesl i takové to jevy, které vám v tomto videu popisuji. Proč o tom mluvím? Protože vždycky je lepší vědět, než nevědět. A péče o společný prostor spočívá v tom, že lidé spolu mluvíme, společně přemýšlíme a chcete-li, můžete na toto video libovolně reagovat, jenom musím upozornit, že komentáře, které by měly nenávistnou povahu, jsem nucen mazat a pisatele takových komentářů blokovat, protože v opačném případě riskuji,
že toto video by mohlo být smazáno, či v horším případě celý můj YouTube boží profil. Jo, proto vás prosím o určitou rozumnou zdrženlivost a názorovou věcnost. Děkuji vám, že se díváte. Moc vás zdravím, Tonda Baudiš.